a pánové, já jsem Jiří Kubíček, předseda Pražského sdružení a jako předseda mám největší zkušenost s rumem. Proto jsem byl i vybrán proto, abych vám zde předvedl představení o Rumcajsovi. Je to, bohužel, doma jsem trénoval a místo toho, aby mi narostl červený klobouk a červené kalhoty, tak mi jen červenal nos, ale i přesto jsme tuto divadelní scénku připravili. Já jsem rád, že tady mezi sebou máme pokrokovou mládež, naše pionýry, naši naději, naši budoucnost, ale i malé jiskry a pro všechny jsme připravili divadelní scénku Jak Švec Rumcajs skrze podnikatelský inkubátor Ke štěstí přišel. Bohužel musím naše pionýry a pionýrky trochu zklamat. Scénku jsme samozřejmě připravili a zaslali jako vždy ke schválení na Evropskou komisi a na poslední chvíli jsme dostali dopis. Malý moment. Děkuji za znělku ke slavnostnímu přečtení dopisu. Ze sekretariátu komisařky pro kulturu a mládež Androly Vasiliu, která nám bohužel oznámila, že scénka nesplňuje některé genderové, technické a hlavně kulturně ideové požadavky a že ji tudíž musíme přepracovat. Zejména nám bylo silně doporučeno, abychom přejmenovali hlavního protagonistu Rumcajze na Tuzemák Cajze. No, samozřejmě v rámci našich dodavatelsko-odběratelských vztahů s autory scénky nebylo možné v tak krátkém čase přepracovat a získat novou přepracovanou verzi a hlavně se nám nepodařilo získat nové schválení od komise, takže scénku dnes bohužel neuvidíte, avšak našim pionýrům a pionýrkám slibujeme, že ji přepracujeme a Tuzemák Cajze uvedeme při oslavách konce třetí pětiletky. Děkuji.